Baba Booey. Nice. Jak to nebyl hit, bro? Posílám Valvu. Společně s Koulem. Alexi. Cripple, no, co tě to? Nice. Utku. Kdyby tě. Nevím. Ty si rozmyslíš, že šanci běhu. Tak 4 z těch 5 u nich jsou zaplý. Úroveň 2. Úroveň 2. Právě jedně týpe. Prostě proč já doletím a stokrát ještě musím. Skokot? Proč nezabíš? Já jsem střelil. Nic se nestalo. Oh shit, sorry. Beep. Mečka?